Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpátky Biohazard Joker.cz. Výjimečně, teda ne z úvodní obrazovky, ne z úvodního menu, ale výjimečně přímo ze hry. Protože, dobří lidé, já ještě, než udělám ty poslední, řeknu vám, kolik mi toho zbývá, jo? Zbývá mi letadlo udělat, to je první celeste, zbývá mi výměna formulí a pak mi zbývá bedna ještě, takový ten nejlehčí úkol, který je v extrémní jízdě. Ta výměna formulí, to je takový spíš zdlouhavý, ale já to umím. A no a tohle, tenhle ten úkol, který jsem vás varoval, že si musíte dát fraps na 10 snímků za sekundu. Já to nahrávám, vy to teď nevidíte, ale já to mám zapauzovaný, ale mě to nahrává teď 10 snímků za sekundu. Dobří lidé, já jsem to včera zkoušel 3x, já jsem si dal 3 off-screen pokusy na tohle, opravdu jsem ten fraps zapnul, jo, abych to nahrál, a 3x se mi to povedlo projet. Nekecám, 3x bez failu, já to mám i natočený, protože jsem to dělal tím frapsem, že jo, takže mám ty pokusy natočený, možná vám je hodím do nějakých případných bonusů, jo, nebo možná do nějakých těch starých videí, ne, jako byly bonusy z Mafie, tak možná tam bych to dal, protože to opravdu neuvěříte, jak se mi to 3x povedlo prostě za sebou, aniž bych bouchnul. A teď, já ještě než udělám ty 3 ostatní úkoly, tak se pokusím o tenhle ten neuvěřitelný úkol. Držte mi slendrovejce, dobří lidé, ne doslova, držte mi prostě palce, to můžete doslova, a jdeme na ten úkol, já se do něj tak nechce, vidíte, jak mi to jede zasekaně. Ale tak máme to uložený a musíme ho jednou udělat ten úkol, ale opravdu přísahám Bůh, šlo mi to 3x za sebou, jsem ho udělal, ale úplně neuvěřitelně lakerisky, takže uvidíme. Hra byla uložena, jde mi to 10 snímků za sekundu a včera jsem to zkoušel jen tak jako s pomocí Mafiakonu, jakože bez toho zpomalení toho z těch snímků, a to mi jede jako trošku hůř to jde, musíte si načasovat, kdy ta bomba spadne, abyste zrychlili, zpomalili, ale teď jsem opravdu na to zvědavej. Jestli to udělám na první pokus, tak snad teď odejdu normálně a pochválím se, ale to neudělám. Já vždycky, jakmile se, teď je to pohoda, to je rovinka, ale za chvilku to bude úplně prostě v pytli, já jsem teď úplně vystresovaný za tou kamerou. Jakmile se něco dělá do let's play, ne, jakmile jde něco do let's play, tak to nebude ani náhodou bez failu, to ne. Ovšem, jako potěšilo by mě to mnohokrát, kdyby to bylo. Slyšíte, že to bouchá hodně za náma, já bych potom mohl dát možná nějakou ukázku, jak to vypadá, když to jedete jako na těch 60 snímků za sekundu. To říkám, že nedáte, to nedá prostě ani Copperfield, jo, na 60 snímků za sekundu. Jedeme pomalu, ale rychle jedeme. Jedeme skoro stejnou trasu jako předtím s váženým nitroglyceronovým autem. Teda ne s nitroglycerinovým, s tím, jak bouchá, s nebezpečnou rychlostí. Fuck you, Hunger Games, kam mi tam jedete? Jo, a vidíte, že to bouchá opravdu hodně za mnou, ty bomby. Já si to budu snažit takhle udržet, ale těch 10 snímků, to reaguje hrozně. To je hrozná reakce toho auta. Tak, teď to bouchlo, teď to můžu takhle ohnout pomalu. Jeď. Tak, ještě se mi s ním nic nestalo, s tím autem. Nemůžu ani zaťukat, já zaťukám potom, až nikam nezahybej. To moje dead soustředění, brácho, dead soustředění. Teď to bouchlo, teď takhle zahnu, ne do sloupu. Jeď, ono to bouchá docela za mnou, koukal jsem opět na Martyho 09, jako jenom takhle zase jsem si ho chtěl připomenout po takový době, a ty jeho videa z extrémky, a tam to jede, myslím, až na 5 snímků, napřed to zkoušel jeden snímek za sekundu, potom 5 snímků za sekundu, a to opravdu to auto ty bomby nijak neovlivňuje, jo. Tak ty opatrně, aby jsme nehodili, hlavně ne do smyku, jakmile mi to jde do smyku, tak se můžeme rozloučit, dobří lidé, já to zase dám nahrát, jo, protože to už nemá, jakmile jste jednou ve smyku a 10 snímků za sekundu, tak to nemá vůbec cenu. Ne, jenom pěkně, rovně to střihej, já už vím tu cestu naspaměť, dobří lidé, ale jenom teď, ať mi to jede. Teď bacha na tyhle ty zrádný obrubníky, to nechcete. Žádný auto mi tam nejede, díky, opatrně. Tyjo, to bylo ale hodně blízko tohle. Tak, teď. Teď jedu, co to je? Tak, opatrně, žádný smyky, děkuju. Nechci chválit den před večerem, dobří lidé, já jenom prostě jedu, držím hubu. Teď už mě to ovlivnilo trošku, ale je to tam, dobří lidé. Já...
Ty vole, teď mi spadl teplej puding ze srdce, já to mám furt 10 snímků za sekundu. Já jsem chtěl tenhle úkol, já jsem ho chtěl mít prostě za sebou, chtěl jsem ho udělat ještě než jsem šel na ty 3 zbývající, protože já to zapauzuju, dobří lidé, já jsem chtěl tenhle ten úkol udělat ještě než jsem udělal ten poslední, ten nejlehčí úkol, tu bednu, to si nechám opravdu jenom takovej mlaskavý bombónek nakonec, já jsem se nechtěl nakonec stresovat s tímhletím úkolem. Dobří lidé, tenhle úkol je za náma, já to teď rovnou, já to jenom teď malinký střížek a já to rovnou navážu na další video, takže hra byla uložena, pokud se nemýlím, já jenom dám nahrát hru, dneska je 3.2.11.10, tak to by se dělo, takže to jsem odehrál teď. Tenhle úkol je za náma, dobří lidé, malý střížek a hned navážeme na další úkoly. Oh, what the hell? What the hell was that, brácho? To jsem viděl 100, já jsem teď se jenom prostě vrátil z té plochy, ty taky dobře jumpuješ, si doufám, že se mi to ještě teď nakonec celý neposede, ta extrémka. Ale ano, dobří lidé, abych to shrnul, máme před sebou už jenom 3 zbývající úkoly a ty jsou opravdu tak dětinsky jednoduchý, nebo aspoň pro mě už, možná budou faily, ale mně už je to tak nějak jedno, dobří lidé, ten nejtěžší úkol, který tu byl, jsem zvládnul s 11 FPSkama, nevadí. Půjdeme, co je vlastně nejblíž. Bednu, tu si rozhodně nechám úplně naposled, opravdu třešnička na dortu bude bedna. Takže si dáme výměna formulí nebo letadlo. Letadlo je rychlý, ale skončíme na druhé straně města a výměna formulí to zase bude zdlouhavý. Takže asi dáme výměnu formulí, jako jednou k tomu stejně muselo dojít, takže se tomu nevyhneme a jedeme prostě na výměnu formulí. Ani nevíte, jak jsem rád, že jsem dal prostě tu misi, opravdu. Už užívám za sebou to celé jste vybuchující. Pardon, já z toho ještě tady dostanu angínu, dobří lidé. Čum dál, ano, díky tomu, že čumíš dál. Tady pěkně ten crazy horse, ne jak tu je, lol, forever alone, malej. Kde jsou vlastně, jo, tady furt ta pálka, ne, jak leží. Jo, výměna formulí je v Hobokenu. Poblíž Terranova Bridge opravdu ne, Hoboken to opravdu je úplně jinde. Mám dneska dobrý den, dobří lidé, poštěstilo se mi, že dneska nikdo není doma, takže natáčím, můžu natáčet, hlavně tady nebudu jumpovat asi z toho, s tou plátěnou střechou asi opravdu to zkrátku neberu. A ono, tak ono je to stejně tamhle, ne, někde ta výměna formulí u toho, dobří lidé, u toho vjezdu do Oak Hill. No, takže ty opatrně ještě tady na těch skokáncích, na tom pískovišti veřejným. A jedem. Jak jsem říkal, mám dobrý den, nikdo není doma. Jo, to je pohoda, příroda, žádný stres. Takže takový je to asi teď u mě, dobří lidé. Takže já tam mám taky přírodu, žádný stres. Teď doufám, že asi mi zase tady nebude mávat, že jo? A to teď už vinčuje, teď už najednou vinčuje. Nezdá se vám takhle, když hraje ta hudba? Ale ne, opravdu, možná hraje jenom ta jedna skladba, ale já jsem to prostě předtím opravdu slyšel jako tady tu skladbu, takový to... A on je to možná trošku v tom zakomponovaný. Nevadí, vyměníme všechny 3 formule like a boss. I když bude nějaký fail a převrátím se, I don't even care anymore, prostě lidé, dobří lidé, já už to prostě všechno vyměním. Já se v té mafii vyznám. Budeme mít hotovou extrémku, tyvo, to jsem docela zašel, ne, já jsem furt držel dvojitý V, abych šel k té formuli a já jsem šel až k plotu, ještě že tam byl ten plot, jinak bych skončil někde v downtownu. Dobrý, máme na to 10 minut, jo. Tohle můžu přejet, no, radši se o to nebudu ani pokoušet. A kudy pojede, mně už je to jedno, dobří lidé, já to střihnu tudy a jedeme po Julianově mostě. Vy nevíte, který to je? Jedeme pěkně na Central Island. Ale o čem jsem zase předtím mluvil, já už nevím, jo, už se strašně těším na ty modifikace, dobří lidé, nevím, jestli je budu dělat jako hned po tomhle, jako ještě v tomhle dni, ale tak slušelo by se, že jo. Ale to musím napřed nainstalovat ten mission pack, já hodlám totiž jako první, to nějak háže ta formule. Jako první modifikaci totiž hodlám dělat mission pack a doufám, že to bude ten správný, protože jsem zase, jak jsem už předesílal minule, jak jsem koukal na Martyho 09, na ty archivované videa, dej mu pán Bůh věčnou slávu, jako pro mě to byl jeden z nejlepších let's playerů a je, mrzí mě prostě, co se mu stalo, ale tak nic, pokračujem dál a koukal jsem na jeho videa a on měl ten mission pack jako napřed nějaký podělaný, jo, že měl prostě napřed ten dubbing tam měl nějaký úplně cáklej, potom ty loadovací scény a potom jednu z těch misí tam úplně prostě to nemělo
to prostě vůbec jako nešlo dodělat, jo, ten mission pack, takže doufám, že mě nestihne podobný osud a doufám, že ten mission pack já budu mít v cajku. Rozhodně se o to ještě pokusím dneska, jo, protože jako tato mise je maximálně na 10 minut, jak si můžete všimnout, pokud to nepodělám. Ta další mise, což bude letadlo, to je tak na 3 minuty projet tím městem, v tom Celeste. 3 minuty max, 3 minuty max. A bedna, no, tak to je jako už, to už je takový jako úplně směšný úkol, jo, ta bedna. Tak teď jenom bacha tady na tu popelnici, jo, teď bych už měl asi zastavit. Tak vystupovat, Tommy. A tamhle ta vzducholoď, ne, jak čumím dál, prostě ty vole, od z vězení se dá čumět až do New Yorku, jo. Až do, na ten Terranova Bridge. Doufám, že jste neohluchli, dobří lidé, já jsem teď nemohl odolat, abych nepísknul a ono možná, jak jsem písknul ten mikrofon, to asi moc nemá rád, takovýhle nárazový věci. Vy jste tam možná slyšeli nějaký spíš zarachocení. I když mám docela kvalitní mikrofon, to nemůžu říct. Ne, to můžu říct, dobří lidé. Já jsem nedávno si prostě projížděl ty účtenky, kolik jsem vrazil celkově do počítače nebo do oprav a zjistil jsem, že mikrofon mě stál ten Sennheiser, když tak se koukněte do infa na YouTube, na mým kanále, tak ten Sennheiser mě stál asi 1300 nebo 1400 a ta audiokarta, kvůli kterou jsem musel kupovat tu externí audiokartu, jo, tu, tak ta mě stála asi 15 nebo 1700 dokonce, ten Sound Blaster. Ale vyplatilo se to, jo, můžete poslouchat kvalitní zvouček a není to prostě jak z Maxe Payna 1, prostě nějaký zvuk z nějaký trouby, takhle jako že bych mluvil takhle nějak úplně retardovaně, tak to opravdu ne. Tak úplně v pohodě, nemusíme ani nikam kvaltovat, ježišmarja, já bych si tam klidně mohl dát omezovač. Ale proč, jo, když už to máme rozsekat, tak to rozsekáme. No teď bych mohl vlastně tamhle na ten most, jeden z těch mostů se jmenuje West Marshall Bridge. Ale nevím který, asi ten, co je víc na tom, ne, jako na západě, když je to West Marshall, ono se to možná jmenuje takhle West a East Marshall Bridge, ne? Teď nevím přesně, dobří lidé, ale jak jsem koukal na Martyho, tak tam bylo v nějaký misi napsáno, jeď po West Marshall Bridge. Takže jedno je z těch mostů, po kterým právě pojedu, je možná West Marshall Bridge a ten druhý, co vede ze Central Islandu do Downtownu, tak je možná East Marshall Bridge. Takže to by, takže každý den se prostě něco dozvíme, dobří lidé. Já se tak těším opravdu na ty modifikace, ten mission pack opravdu to dělali nějaký amatéři, to není jako příběhový, nebo nedělali to autoři Mafie, ale dobří lidé, já už tady, mě normálně i dochází dech, jo, z toho, jak jsem úplně nadržený zase na tu Mafii. Jo, jedu správně, když jsou tu jenom tři formule, já už jsem zase kam jsem jel a jedu dobře. Tak bacha, Marilyn Monroe. Co to vydala za zvuk, nějaký úplně novej, ne, takový. Tak oukily doukily, tady to zanechám. No možná jsem to mohl trochu srovnat, ale to srovnáme, dobří lidé. Tak, to je tato mise, pak máme to letadlo, já si to jenom takhle musím, já si ještě furt musím připomínat, že máme za sebou misi s vybuchujícím Celeste. Jako, schválně, dobří lidé, dejte mi odkaz na někoho, jako kdo to vybuchující Celeste dal bez, buď bez Mafiakonu, bez cheatů, a nebo bez toho, aby to, tu hru zpomalil na nějakých těch 10 FPS. A samozřejmě pokud má rychlej procesor, jo. Pokud je to nějaký let's play jako z nějakého roku 2009, tak tam už možná, no tak tam už možná mohli mít taky dobrý procesory, ale hodně se to prostě odvíjí tyhle ty výbuchy, jako jak jsem říkal třeba na tom Terranova Bridge, jo, ta vzducholoď, jak tam po vás hází ty bomby, jak to prostě nejde normálním autem, nebo tím autem, který máte zadaný, to nejde udělat, to vám slibuju. Buď musíte frapsem na 10 snímků za sekundu, a nebo právě to projet Mafiakonem. Tady je furt to auto, ne, jak jsme tu topili taxíky, ach jo, vzpomínky. Shiny is like a memory in my head and I can't keep out, I miss it like na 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 every day, like my iPod stuck in replay, replay yay yay yay. A dobří lidé, já prostě musím dělat do toho let's play hovadiny nějaký. Já se furt do toho tady melu hovna, obzvlášť dneska teda. Za chvilku máme extrémku za sebou. Bože, tenhle díl je úplně tak informační, to si nedokážete představit, jako v ostatní díly taky nejsou nic moc, že jo, ostatní moje videa, ale aspoň tam kecám nějaký relevantní informace, tady prostě kecám jenom hovna. A proč taky ne, že jo, teď už budeme mít extrémku za sebou a vrhneme se na modifikace. Jenom opatrně, abych to ještě na poslední chvíli nepokonil.
Co 5 minut máme ještě, to tam dojedu tak ještě tak možná 20krát, ne, za těch 5 minut. Nemá někdo hamburgera, nejedl jsem 5 minut, děkuji moc krát. Ta baseballka tam aspoň, že už zmizela ta krev, no ale, tady to prošarbujem takhle. A jedem, dobří lidé, já už z toho fakt dostanu angínu, tady já ztrácím hlas normálně. To mi nemůžete upřít, kde jsou všechny tramvaje, ty jsou někdy naštosovaný v Hobokenu, co? Zkrátkou to opravdu nebudu brát, dobří lidé, to jako s formulí nikdy, s formulí nikoliv, protože, no jako s nějakou obrněnou formulí, která má střechu možná, ale ne s touhletou rajdou. Tyve, co to je za Tora, co to je tohleto za Tora, co se to děje tady v tom let's play mém? Já teď jsem na rovince, tak se napiju, dobří lidé, vím, že alkohol za vola nepatří, ale tohle alkohol není. To je bacha na tramvaj, to ne, to by bylo na poslední chvíle, tamhle vidím předposlední úkol, hned na něj půjdu, jen si mávej ty, jak mi furt hajlujou, ne tady, a už tu štrosujou tramvaje, to ano, štrosujou tramvaje. Tak, pěkně pomerančové potěšení jsem si tu udělal, las naranchas, like a boss, tak poslední autíčko, teď jenom abych to neskonil, abych ho nesrazil, nebo tyhle, teď se tam jenom trefit, že jo. Ten poslední je nejhorší, tyve. No, tak to ne, to je zase jako rozjedu zpátky, protože to nedám. Tak. Jo, já už jsem myslel, už jsem se bál. Ty vole, já myslel, že už mi to není neřekne, ne? Já jsem měl úplně ty v kalhotách, jsem si říkal, ty vole, já jsem tam nějakou formuli dal nebo nějaký milimetr špatně. Itikujone, opravdu hro, itikujone. A jak jsem slíbil, jak tam mám teď, jak vidíte tu velkou držku takhle vpravo v tom videu, tak příště už to opravdu dám trošku menší ten zoom na mě, jo, aby aspoň bylo vidět nějaký gesta, jak takhle dělám a ne, jak tam vždycky problikne moje ruka. Tak, OK, hra se nám uložila, jdeme na předposlední úkol. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!